Tak je to tady. Zřejmě naše poslední Mercadona. Tak to bude nákup. Tak se na to dívejte. Ovoce. Zelenina. Tak co, taťko, bude nám stačit jeden košík? Už se vybírá guacamole. Děti dělají binec na košíku. Klasika. Tak ještě vybereme něco. Nějakou dobrutku. Sektor zeleniny. Salátu. Tady jsme vlastně z dyně vařili dyňovou polívku. Banány. Další druhy čokolády. A nějaký mlsotky, zmrzliny. Akorát sektor ovoce je tady docela dneska vyprodaný, no, ale tak nevadí. Jinak tady si můžete udělat pomerančový džus. Sumoda narancha z čerstvých pomerančů. Tak my máme naštěstí smoothie, nebo přístroj na smoothie, takže si každý ráno teď děláme pomerančovou šťávu. Tak, tady jsou ty jejich empanády. Tuňákový. Pokud máte rádi tuňáka, tak zkuste ochutnat tento tuňákový závin. Mají i nějaký s kuřecím masem a se žampionama, ten jsem jedla poprvé. A tuhle buchtu jsme taky jednou zkusili, prostě taková jakože bábovka, no. Různé nutely, marmelády. Zkusili jsme tady tu kiwi. Tady tuhle kiwi. Ještě jsme ho neochutnali, tak uvidíme. Jako tady ty jejich dorty, to je mazec prostě. Podívejte se na to. Tady nemusíte chodit do cukrárny, tady prostě si objednáte, si vyberete dort v Mercadoně a nemusíte řešit nic okolo. Džusy, tady ty hroznovo ananasový, na těch ujíždíme. Samozřejmě jako tak džus jako u nás, no, ale změna je život. Člověk se vždycky snaží ochutnat něco nového. Tak, Kolumbiu, kafička, to je naše. Ta nám chutnala. Takže jo. No, to ta nás moc neoslovila. Tady ta Kolumbia byla lepší. Další sektor jsou olivy. Mamka ujíždí na černých, tak snad je tady budou mít. Jo, mají. Takže to ty, kolik si jich vezmu? 5, 6? Uvidíme. Co zlovil, taťko? Jo, tu nějaký v olivovém oleji. My nakupujeme trošku v tom levnějším sektoru. Taťka vzal pár šunek, Honzík taky, no. Snad se vám to vleze do ledničky. Že? Tak nakonec jsem vybral i tady tu lepší. No, mrkněte. 11 deka a skoro 3 eura. No to ten sektor je pro mě prostě úplně nejvíc. To je mazec a dívejte, jak to skládají. Sektor ryb. No a naše nejoblíbenější ve Španělsku víno. Den bez vína tady ve Španělsku to byl jak den bez ruky. Nebo jak to říct prostě. Jsme si oblíbili tady Allegretto Alba, tak něco vemem, no. Pizza. Tady je různé druhý těst, tak nočí, takový ty klasiky. A co jsme si tady ještě oblíbili, je krabí salát. Tady to ten je mrkvový a to ten je krabí, tak tady ten. To jsou plody moře. No, plody moře nebo něco takového. Můžete si tady koupit i hotová jídla. Pokud se vám nechce vařit. Je, máme nakoupeno.
Nakonec jsme se moc nerozvášnili. 102 euro. Takže se to celkem dalo. Pojedeme, neprskej si to. Dobré ráno, přátelé. Dobré ráno. Co to, Monko, chystáš, Monko? Co to máš? Děláme si smutičko. Vlastně užíváme si poslední dny ve Španělsku, že? Jo. Než nám to všechno skončí. Už domů, že? Už pomaličku se budeme přesouvat domů, no. Tak, kdo si udělal na snídani smutí? Já! Tak pojď mačkat. 3, 2, 1. Mačkej, Handy. Já myslím, že to mohlo být hotový. Já. Toho. Tak jdeme snídat. Tak dobrou chuť. Já. Do fialovýho. Jo. Tak přátelé, ještě kamionová bomba. Ještě no. To není mačka. Tak, bez džusu. Už tady ráno ve Španělsku neumíme ani žít, co? A nejlepší pomeranče jsou z Mercadony. Koupili jsme jednou i v Lidlu, protože jsme nám došli a byla zrovna neděle, Mercadona zavřená. Z Lidlu nebrat, lepší Mercadona. Srandičky po cestě. Poslední chvilky ve Španělsku. Ještě jsme skočili rychle do Mercadony, protože včera jsme nekoupili vše, co jsme chtěli. A teď už asi míříme do Francie. Tady naše španělské dobrodružství končí, no. Poslední playground. Dáme kafe. A jedeme zase o kus dál. Probíhá krmení dravé zvěře, přestávka. Vybrali jsme místo u kombajnu, že? A u zemědělské techniky. U zemědělské techniky, ať je to trošku zábavný. A máme tady ještě tuňákový závin. Tak pokud budete v Mercadoně ve Španělsku, určitě si kupte tuňákový závin. Tady něco pro děti na cestu, jen tak ať mají co baštit. Thank you.
opět zase Francií směrem na Freiburg. Uvidíme, jestli se nám podaří dneska do Německa a jak ten den vůbec zpytlíkujeme. Takže frčíme, dokud to jde, frčíme, ať nám to ubíhá ta cesta. Odbočte doprava. Chybí ti Mercadona, vrátíme se zpátky do Španělska? Jo. Tak my máme za sebou nákup v Interbache. Francouzská nějaká firma. A teďka už po obědě zase vyrážíme na cestu. V obchoděku byla docela sranda, škoda, že v Mercadoně nemají tady ty vozíčky, protože dneska se tím děti tak zabavili, že jsme mohli v klidu nakupovat, kdežto v Mercadoně to bylo vždycky jako ostuda. Tak, někteří už se těší na cestu. Kdo se těší na cestu? Já! Kdo bude spinkat? Já! A co ty, taťko? Já si ne. Mamka bude řídit, já si budu relaxovat. Jo. Takže my to dáme dokupy a vyrážíme zase vstříc francouzskému venkovu. Řídit! Právě se nacházíme ve francouzském dole. Nucená pauza. Trošku vybít děti po 2 hodinách v autě. Pak ještě kousek popojedeme, než uděláme večeři. Dívám se. Tady parkujeme jako dobré. Toníčka na labirintu. Aha. Tak máme tady další zastávku. A uděláme večeři, nebo dáme si večeři. A osprchujeme se, nachystáme děti na spaní. A potom ještě hodinku, dvě popojedeme. A mrkejte na ten point, který jsem vybrala. Tady hned hřiště, tady parkujeme, takže super. Tady hned hřiště a tady takový krásný park posezení. Tam vzadu jsou taky nějaký dekorační prvky, tady pěkná zahrádka. Vypadá to dobře. Tak si chvilku vylítáme, dáme véču a zase popojedeme. Honzík řádí na Berušce a tady v dáli výhled na vesnici město Vesoul, kde vlastně parkujeme asi 2 hodiny od hranic s Německem. Už jsme se trošku přioblakli oproti Španělsku, ale tak je 6:30 večer. Co bys chtěl, Honzí? Mrkejte na to. To je fakt stylový. Pěkný. Občas náhodně narazíte na hezčí místa, než si myslíte. Vypadá to jak nějaká botanická zahrada tady. Tady je krokodýl vzadu, nebo žaba, spíš žaba. Žaba, tam je jelen, srdíčko, mají tady popsaný stromy, vypadá to moc hezky. Honzik si přál dneska piknik, tak dneska máme večeři takhle stylově. Kupte našim dětem chamóna ze Španělska a bude to úplně nejvíc. Honzi, a co si dáváš na večeři? Bagety. S čím? Máslem. A s čím ještě? Chci za tady šunku? Ne. Nebo dneska si dáš bez šunky bagety. Taťka si dává ve Francii, jak jinak než? Dobrý. Francouzský sýr. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Tak my už vás zdravíme z Helbrunu. Přes noc jsme dojeli do Německa. A teď tady na... Už jedeme domů, že?
Pomaličku, jo, no. A teď si tady dáváme obídek, uděláme servis a pak vyrazíme zase ukrojit pár kilometrů. Kdo nezná Helbrun, tak se určitě podívejte. Karavanové místo. Tak vítejte. Po třech týdnech už jsme docestovali až zpět do České republiky. Ještě nás sice čeká trochu cesta domů, protože jsme z Moravy, ale to už nějak během zítřka asi dokončíme. Takže jsme zpět u nás v Česku. Tak prosím pěkně, Nýřany. Závěr dovolené. Užíváme si poslední dny v obytňáku. Než zas pak vyrazíme na nějaký víkend. Dobré ráno. Dobré ráno. Ahoj děti. Tak máme tady náš poslední den. Podívejte, kde jsme se probrali. To je místo, kde parkujeme náš obytňák, kam jsme večer dojeli. Takže dneska si uděláme poslední smuty v obytňáku. A pak pojdeme domů. Kdo se těší domů? Já. Taťka ne? No, tak asi ne. Tak jdeme na to.